Mladickou drzostí a atmosférou 70. let v Československu. Tak vyzařují fotografie na výstavě Vladimíra Ambroze. Vznikaly v druhé polovině 70. let, když se zabýval akčním uměním a performancemi. A jedná se o jeho reakci na dobu. Ambrozovo dílo často reflektovalo politickou situaci depresivních 70. let 20. století. No tak oni to nebyly jenom politické věci, ale i třeba problematika, dejme tomu, nějakého civilizačního pohybu, dopravy, životního prostředí a tak dál. Ale samozřejmě je tam ten aspekt toho socialistického governmentu, který teda byl okolo nás, jo, ten je tam všude přítomný. No. Je to třeba proces s rockovou skupinou The Plastic People of the Universe, nebo témata, která souvisejí s politickou situací a nebezpečím jaderné války. Člověk chtěl nějakým způsobem reagovat na něco, co se děje a jakým způsobem to cítí, no, ale taky musíte uvážit, já jsem byl tehdy hodně mladý, že jo. Mě bylo, já nevím, 24, 25, 20 let. Čo? 40 i víc let staré fotografie jsou nyní vystavovány vůbec poprvé oficiálně. Byly vystavovány v 70. letech, ale spíše po nějakých poloilegálních klubech, nebo si je lidé vzájemně ukazovali. A tady na výstavě jsou vlastně poprvé vyzvětšovány do velkých formátů. Fotografickou výstavu Performance Vladimíra Ambroze s názvem Akce můžete v Domě fotografie v Revoluční ulici vidět do 29. dubna.